some pictures. Ta mère. Ja, men det står dessa och det är arm. Om man är ensam. Kom åt, vad vill du göra, Thomas? Enemy down. Det är smärtig resta! Det var inte snälla! Han ska få lag. Är du skissna? Jamma, vi ska skissna. Det är sen där, 50, 30, 30, 30, 30, 30, 30, na nejakej lid. Co sponzoruje tu CS-kovou lanku. A na to budu dělat ve infarte a dostanu za to cash. Oni mě říkali, že mě pošlou na něco na ten stream, tak když mě pošlou nějaký triko nebo mikinu, oni mě poslali 6 puků prostě. Zase jdu, ženu, ženu, ženu. Co si máme kdy dělat? Pojď side? Jo. Rejza byla u ženu. Někdo main? Tam možná ještě jeden má ganu, hraj do prdele. Spike planted. Hele, já jsem tady. Zabil jsem Jen, prosím, zabil. Andra, Andra. Spolu. Ty vole, má jedno. Ty vole, je skutečná práce nohou. Já nevím, já jsem to petal, to nevím, ale já ničemu. Talentované, jsi to jméno. Tam jdou vyrotardy. Kamo, ty to 93, 62, 93, 62. Kamo! Ty to říkám na dálku, dělat tolik. To je o toho, čemu mluvím, oni svojí tech. Oni svojí tech, já jsem nedal pozor, tak ty se. Kamo, tady trošku dají fragy, vole. Tři byl. A já snu a tři. Už je, jenom switchu, buďte. To je vole. Lane last, či? Není? Není. Mluv česky, píče, co to je za kole. To speedmate, kokot. Je tam. Ale, mravo, pozor. Cover going out. Chceš, máš dead na kortu, dead a vyvalení. Ale to minus. Jeden minus, minus. Tu se jde tajemně, ho tady zabral. To je zpátky, halo. Mravo, pojď se tronu. Počkej, já to dronu, mravo. Má jedno, to boosta seš tlustý, kamo. Co, heal? Má jedno, 132 kamo. Ježišmarja. Máme jedno, jo? Tak to je han. Kamo, jak mě může zabít? Ha, posakuj. To je zas info, ty. Tohle mravo, nes první, halo. Ty na to metko. Jo. Může pomoct, ty kryš, malá to sram. Ne, já si jdu pohantit jako fragy, hahaha. Mám tě do vyšeká podrava. Co? To je jako paté pohle, ale já jsem byl... Já jsem byl v dronu, ty trosko. No, vyžadme to ty. Sabá píča. Jerem, hantíme. Jerem. On má vipo. Nechoď tam do krasu po jednom hlavně, vole. Je na spawnu. Ty vole, co to bylo? Shit. Hej. Ticho. Dobrý, ultim. Dva hit! Dva minus 80 ještě, dva minus 80. Je to. Podle mě Omen má ještě minus 80. Má minus 80. Mravo, tady je někdo greedy, ty vole. Want to play, let's play. NAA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 
jsem dobrej, vole. Tak, já to nechápu. Ty vole, Vítku. To je jediný zase. A jdám za bank v hanbaj. Ty ježiši, bará, že jsem bravo, strašek. Teďka 140 minus. Resu je tady. Res mainu. Nemá shield, sejčka. A tam mám ten side, ale mi mohlo se rotovat. Ty ho máš hodně, no, ten side. No mám, já jsem přijel, tak už se dám tohle. Rotuju, na mid. Na mid? Spawn B. Spawn na B. Peťa nekolbe, tak se killy, no samozřejmě, vole. Spike down, attacker spawn. One enemy. Ty vole, inhuman, to máš. Offside, zase. Zachytil jsem to,
Smoky, smoky, jde smoke, jde smoke, hello. Pojď sem, Tome, já flash out. Jde spolu. Standing ahead. Čekaj, ještě na dron. Fajn. Nevidím. Flash. Pojď spolu, no. 3, 2, 1, ty. A sejtu asi už. Není v sajtu, je pod hevnem, ty kokot. Není mají omena, ale nevím, že to tam. Fakt si hrali. Můžu mi main, ale si zapadá. Nevíme, jde last. Main bude. A nebo ho vás tu rukuje už zezadu. Hele, vypo, to je vypaš, kam nám jdu. Neomilnej! Tomáši, já tě fakt zabiju, kámo. A teď já no počkej, jak mě hrám Omena, vole, to jsem netušil. O, to je jedno. Ne, počkej, jsi tam dostal bez ultene teda byla. Co? Už jsi tam šel bez ultene, dostal tam došel. Mě potáhla do zem, Tome, víš? Zíš to? Jsem myslel, že budeš dávat one way, když mluvíš o one way. Ano, buste. Kredy zmrdeček. Tome, co jsi tam vyrobil pro boha? Já cítím, že bude incident. Já jsem byl na minimap! Ticho. Spawn jeden. A spawn? Ne, jeden je spawn. Kuchy tu levou, ne, kuchy tu levou! Prvě hned kakot. Nepriča, kámo Vítku. On se vrací. One enemy remaining. Koko mi nepůjde prostě. To je fakt těžký agent, no tohle. Co zrušil? Zrušil? Jo. Průbák, ne? Kurva. Dobrá, že jsi podržíš, vypadl ty. Koko, to nevidím, tam drž píču, zmrde. Slabá kurva. Pes si bacha na to Bčko. Já mám 30 HP, jo? Koko. Dobrý angle držíš, vůstu. Jsiš moc. Bčko, pasuje smoke. Bravo, je na spawnu, nic nedosáhne tam. Brohu, vrne! Tam koukáš, ty božralče. Já jsem to viděl, když jsem smokoval, vole. Oh no, budou ti midlink asi. Prce jdu Ačko, jo? Koukaj midlink. Revealing area. Už TP na short. NEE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 
No, do piče. Spike planted. Yeah. Jen, viděl jsem, Jen. 20 HP má. Vyni, Andro asi. Ne. Já jsem pročil pro info, že to bylo schválně. Jo, mi je 120 a dosud mám solo frag bez toho, no. Tě, Mike. Já vím, já jsem drolel. Ty piča jsem na toku, ale. Dobrý, tahle hra je legit rozbitá, pičo. Jak to může Vina si jenom mě píknout? Nice game, pičo. Mra, mravo, ty jsi best. My jsou na B? Jo. Kámo, co mě dá? Platinová mrtka. Jak to mohlo si jenout? Já jsem na jistou platinu, já jsem na jistou vrtky. Tak máme kvůli, určitě dosáhli. Ara, pravá, ara. Probejte. To volnou. Rozbíte to, Ale to se nevedou, no. Right side. A oh man, smoke! Ty pičo, tenhle tým, kámo! Jaký koko tam se mnou je, vole? Vy skapeš, Persi. Dvoj fotr tam je, chápeš, pičo. Nikolaj, mám nůž! Ty jsi fakt signa. Já nevím, že to Miguel, já jsem se docela mimlil, Match point. Měl by ho někdo ukrát, já jsem nechtěl riskovat. Blokujte toho mě psa, no ví, pičo. Levo trapa. Pičko, chodnu. Stinger prostě. Můžeš mě říct, jak v té sračce může mít náboje ještě. Backside.
Píče, dobrý flash. Já jsem kochal. No, dá hlavu. Ačko, jdem Ačko. Ježiši. Mám minus 55. Ona je solo na A. Ser píča. Ačko, Ačko. No jaká je tam solo, vole, bohužel no team, no. Pohřel by se. Ježišmarja. Amen. Bude kamo, běžím za 4 hlavy a jdem max, vole. Se dohrajte, píče, to trosky. No já potřebuji jít za chvíli. Já jsem tady. Na radši mi tam jsem vzal gunu, ty piče. Co já jsem piče? Ale teď jo. Teď to nebo ne, vole? Já jsem nakrál s tím vůlku. Jen, jen, jen. Nebe na někdo, vole. Jen. A malo. Tak jo. Ty pak udrží takhle mě, vole, se jako mrdlo. Ještě jeden. Vyběhl. Já nevidím přes ten výbuchy, pičo. Tak na okrajně. Já to je plný mravo. Ten je tam osa, ne? Ano. Standing ahead. Drona ještě, já nemám pro bombu. Já vím, já jdu. Tady bude. Bude bez tak. I have the spike. Já mám spike. On to bežko vyjde, on to bežko tak strašně vyjde. Teda dron, já mám dron, tak něco pojďte, ale. Ne? Tak jdu dost. Dobrý, pojďte, tak pojďte kontakt B. Kontrolová marka. Ale tě pradím za ten market. Kontakt B, ty bych ho musel trénovat. Market, takhle! Mravo, ty posráček. Dostal hit. Na, dáš prdo. Tam jsou, hlavně tam jsou všichni, piče. Dobrý, nejsem na tom ještě špatně, je to dobrý. To jako trounul na tom midu. Mravo, no. Ty budu vlastně sajpovat už. Můžu pohledat to pavit, ty gny, vole. Nikdo tady není. Možná na děnem. Jort, dva. Možná třeba smoke, abych to mohl jít jako zavřít. Mrabodava, killy, kamo. Aha. Mě to natřejí. Má jedno, ale myslím, že jsem se hlasoval. Help. Jeden, tři. Mám tam VIP Rakla.